Vedení Kralup nad Vltavou udělilo během konání oslav 120 let města hned několik ocenění. Získali je jak jednotlivci, tak i skupiny lidí, kteří v posledních 4 letech udělali něco významného pro Kralupy. Městu pomáhali ty kolektivy, to se jedná hlavně o hasiče, samaritány. A ty kolektivy kulturní propagovali město Kralupy. A vylepšovali náladu lidem, jo, zpívali. Já si myslím, že Dvořákův komorní orchestr, sbor, řekl jsem to špatně už i předtím, funguje velmi krásně. Já hrozně rád na něj chodím, ač nejsem až tak velký příznivcem vážné hudby, ale tohle mám teda hrozně rád. Jejich koncerty v kostele jsou opravdu jako báječný. Mimo zmiňovaného Dvořákova komorního orchestru byl oceněný kolektiv Charity Kralupy. Dobrovolní hasiči z Kralup a Minic, kolektiv Švejkologů, Asociace samaritánů České republiky či kolektiv Senior Minichor. Cenu starosty města si ze slavnostního ceremoniálu odnesl také František Masařík, a to za činnost v duchovní oblasti a poskytování prostor místních kostelů pro kulturní aktivity. Ocenění si převzali také nejlepší autoři prací žáků z projektu Evropa 2050 Kralupy 2050. Do něj se zapojili děti ze 3 základních škol. Chtěli jsme děti zapojit do toho, aby nám řekli, jak si představují svůj život do budoucna, co jim ve městě chybí, co si představují do budoucna, jak si představují žít do budoucna, jak si představují město do budoucna, a jsem strašně rád, že fakt to pojali tak, že ty práce jsou moc hezké a můžou s nimi postoupit i nejdřív do celostátního kola, kam ty první již postupují, a samozřejmě potom po případě i do evropského kola. A samozřejmě jméno Kralupy v tu chvíli bude slyšet i jinde než jenom v Kralupech a v okolí, a to mi na tom těší nejvíc. Slavnostní předávání ocenění bylo zakončeno udělením čestného občanství Václavu Mazáčkovi za jeho 45-leté působení v komorním orchestru Dvořákova kraje, za celoživotní přínos v oblasti hudby a reprezentaci města. Kralupy nejsou velké město a město velikosti Kralup, aby mělo takovýto krásný sbor, který teda je uznáván nejenom u nás, ale i teda v okolních státech, tak si myslím, že to opravdu stojí za ocenění. A pan profesor se tomu věnuje už tak dlouho a vychoval dceru, syna a vnuka, který by v jeho šlépejích měl pokračovat. Takže si myslím, že to stojí za zásluhu. Udělení čestného občanství bylo jednomyslně schváleno zastupitelstvem města. Pro Kralupy TV Jaroslav Šetlík.